Já jsem jenom chtěl říct v návaznosti na projev pana Faltýnka, že já paní ministryni poslouchám a poslouchám i to, co říká pan Faltýnek, a myslím si, že demokracie je diskuse a že bychom se navzájem poslouchat měli, i když zrovna jsou důležitější věci na vašem mobilním telefonu. A myslím si, že demokracie je diskuse a z toho bychom měli vycházet. A vzhledem k tomu, že my ostatní posloucháme, tak to je i ten důvod, proč vás v příštích volbách porazíme. Tak.